Bohužel, tak jsem měla pravdu já. Měla dojem Kristýnka, že úplně s ní nikdo nekamarádí. No ale dělala se to, ona se to dělala, ale když jsem... Ano, ano. Ona neví, co se jako děje, co se týka neví, jak to říká, ale tam se to ještě bylo jako v pohodě. Takže já jsem říkala, že si s ní o tom pohodu, že ty jako, že ty jako, že ty jako, že ty jako, přátelé, byla gymnastky na rozhodčí a vás vítám na 19. ročníku závodu o Hradeckou stuhu. Thank you.
Na třetím místě se umístila Teresa Kornata, která je zároveň školní profesorka.